zajezt bajkeři. Dneska jsem se vydal trošku si zajezdit v lese na loučení. Kopce. Není na to si jen tak zajezdit po lese. Thank you.
Mám rád tenhle les tady. Je fakt perfektní. Ještě sedu to u nulíčka jedno. Super, prostě.
to vypadá. Nevím, jestli se stala chyba, ale valíme dál. To hned. Zase se strůmy. Jen na to si super zajezdí v lese.